Pečo, teď je tady ke Michal, vítám vás u 120. dílu mojí nekonečné série a to znamená, že bude safe. To znamená, že zase bude safe, čili zase v popisku videa najdete odkaz na uložto, kde si budete moci stáhnout můj safe tady z toho dílu. Teďka jak tady takhle stojím, tak jsem si to zálohoval, čili takhle to i dostanete, takhle se v mém světě spawnete. Tady na rozhodně s těmhle věcma, co teďka mám a jelikož je dneska ten safe, hraje nám pěkná hudba, tak já si teda pouštím stopky, dneska máme pátek, 18. prosince, 12:30 odpoledne a dneska je poslední školní den v tomhletom roce, takže a ne kalkulačku stopky. Tak jo, čili já to malinko je slabým, počkejte, nevím si, tam to takhle třeba na 78, je to pěkná hudba. Tak, čili ty stopky běží a říkám, jelikož je to dneska ten safe, tak dneska půjdeme enchantovat. Dneska bude další enchant deal, takže se můžete těšit na enchanty. Snad dostaneme nějaký pěkný, mohli bysme, co? Pro mě tady ta hudba asi vždycky bude, tyjo. Já se prostě budu tam ještě taky hrát na našem multiplayer světě na začátku července a taky se bude portovat k hoře, kde umře. To hrála tady ta hudba. Takže počka, že já se chci pát do, vlastně já musím do endu, takže jdeme do endu teďka. Že jídlo mám, věci mám, jdeme na to. Koně, já jsem se neuvědomil, že ta hudba vlastně přestane hrát do háje. No je, tak to se slabíme na standardní hodnotu. Jinak, asi před týdnem, myslím, že to bylo teďka 9. prosince, tak vyšel Minecraft 1.8.9 a rovnou ten den, taky 9. prosince, vyšel Optifine na tuhle verzi, takže jsem hnedka samozřejmě upgradeoval, minulý týden jsem to ještě nevěděl, že to je, ale já jsem si to zjistil, takže to mám teda. A jedna věc, který jsem si všiml, že přidali, takže dám tady options, video settings, tak tady vidíte, že mi to napíše verzi Optifine a verzi Minecraftu, to tuším dřív nebylo. Tak, čili já teda skočím do toho endu a ještě jsem mluvil o tom, že ta dneska je poslední školní den pro většinu z nás, i pro mě, v tomhle tom kalendářním roce, takže a zároveň tady to točím před Vánocem, takže plány na Vánoce, jaký mám. Ještě popravdě, aby jsem se přiznal k ani nevím. Takže teď to malinko laguje, jako jsme tady načili čanky, takže jsme hodně dlouho nebyli. Enderman. Jo, někdy bych měl opravit tady tu cestu, že tady to tady ještě z té doby, tyhle jsem tu Enderman farmu stavil. Kdyby jsem to měl zase opravit. Nebo ne opravit, kvůli té cestě v podstatě nic není. Ale já bych se udělal trošku bezpečnější, udělal tady třeba nějaký zábrany. Teď bych třeba běžel takhle stranu, tak abych prostě nepřepad. Takže přece jenom pode mnou nic není a spadnout by nebylo úplně příjemné, takže a další pěkná hudba, výborně. A ještě malinko svíme tady to hlavní, takže hop. Tak to bude stačit, takže no, uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, čili jasně. Dopředu XP farma. Teď by to měli přežívat ty potvory. No, co jsem říkal. Furt to funguje. Je to už sice přes rok starý tady ta farma, ale pořád funguje. Takže ještě uklidíme ty perly, co mám, převiteční. Tak. A tady jsou perly, OK. Jo, tady mám věci na enchanty knížky, možná mě nebudou stačit, protože přece jenom mám dost levelů. Takhle si nabereme, hop, a jdu. Já je to za zvuk. Silk touch. Dostanu silk touch, výborně mám silk touch, ale to už můžu pláč, mám se silk touchem. A teď už mám taky silk touch, takže co si nějaký pamatuju, že jsem ten silk touch takhle získal tady u té Enderman farmy, tady na té opace, co mám. Si pamatuju, že to byl vlastně ten první enchant deal, co jsme dělali. Sharpness 4, nejde to změnit? Ještě zkusím vytáhnout všechno. A znova dát. Nezměním, ale co je třeba tady to? Protection 2? Protection 2, na co by to šlo dát? Je! Yeah. Co to bylo? Protection 2, na co by to šlo dát? Asi ne. Taky asi ne. Tohle to bych mohl opravit, ale nemám čím. Co si mohl možná taky vzít.
A my jdeme dál enchantovat. Tak, a raz, dva, tři. Sharpness 3. Já to mám co? Sharpness 5, takže to už taky je na prd. Hej, ty endermeni vzadu mě vadí. Fire protection 3, sharpness 4. Hej, já vypnu ty endermeny, to mě hrozně vadí, ty jejich zvuky. Tak, a je klid. Tu tam jich je. Dobre, koukám dokonce ještě jeden umře, no, že? A ono se občas stane, že takhle prostě umřou, že se třeba jednou nahoře od ty pisny a prostě skapou. Sharpness 3, ty vole už zase. No je Feather Falling tam ještě dokonce, Feather Falling 4, ale tak už mám. Není zamřet uklidit ty knížky. Aha. Tady jsou enchanty. Co myslím, že jich mám teda víc, no oni vlastně byli jenom teda tamhle tři díly zatím, tady to je třetí enchantovací díl, teprve hlavně to říkali, to budu dělat třeba každý 10. 20. A jasně, ještě tři. Sharpness 3. Teď se tam takhle budu jenom vždycky dávat tu knížku, ha? Jasně. Tam ho nemusím cpkat. Efficiency 4. Mám efficiency 5 na oboji. Vlastně na všech třech. A mám dost levů, tyjo, z té gold farmy. To je všechno z gold farmy. Tady to, jestli snažím nalevelit nějaký za to, jako nějak tam ty pigmeni chcípa, jak mi to samozřejmě dává ještě XPčka. Punch. Punch? A já tady mám punch dvojku. Čekajte, a nešlo to třeba spojit? No nepočte. Kde mám tu kovadlinu tady? To už je za chvilku brzkne. Kde mám ten punch tady? Neexistuje třeba punch 3? Asi ne. A to je jedno. Takže zase sem vložíme ty tohle to a hop. Sharpness 4. Smite 4. Počkejte, smite tam možná ještě nemám. Nemám. Jdeme dát smite na meč. To je něco jako ten sharpness, ale... Hop. A ono ho tam určitě přidalo. Šup, a máme mečík. Máme znovu vylepšený meč. Dávám hustý meč. Aha, mi už došli... Tyvo, to mi došlo nějak rychle, co měl někde 112. Aha. Tak chlapci, pojďte sem. Potřebuji si vás tady pár zabít, takže... Perry, já tě to nelaguje. Když je tady o tomto lootu hodně, jak mě to děsně seká, a nakrát si nerozbím, takže a dávám si je na ránu. Trošku mi popravdě mrzí, že v té 1.8 se upravili tady to levelení, že jakmile máte vyšší level, tak už takhle rychle nepřiskakuje u té Enderman farmy. Si zpamatujeme to někdo první enchant díl, ten úplně první, jsme tady byli ještě na 1.7, tak to bylo přece jenom o něčem jiným. To trvalo asi půl minuty získat 30. level. A víte teďka, jak už to pomalej přibývá? Čekaj, ještě dobré, hop. A tebe. Wow, ale stejně je tady dost. Stejně furt, zase máme 12, zase nám to přišlo 12 levů. A, díky. Čas je pro mě, že ty XPčka se takhle bugujou, ale to je jednoduchý řešit. Koně, hoši, vy se nějak klepete, to se mi nelíbí. Klepající se endermeni nevěstí nikdy nic dobrýho. A si udělá další pár enchantů. Takže... Jasně, takhle. Ježišmarja, mám to vlastně. 30, když dám 30, ale přitom to chce jenom 3 levely, že já musím mi fakt tu 30 na ty další. A já za to jen to vzal jenom... Já nevím, jak to teďka je pořádně s těma enchantama. Ty 1.8 se to nějak tak divně udělali, že prostě už to není to, co to bylo dřív. Hoši, umřete, v rukou mých torček. To musí být strašná smrt. Být umlácení torčkou. Když už jste na čatí. Ještě nějaký XPčka tamhle je. Ale se mě to zase nedá. Ale co, vylíme se. Jdu rád, že takhle nemůžu čumět a stejně mě nic neudělají, koukejte. Hop. Blbec, blbec. Dobře. Já zkusím zabíjet tím a tím, počkejte. Hop, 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 hop. Já se to můžu dovolit, mám na to myslím unbreaking, ne? Ano, unbreaking, výborně. V podstatě můžu stát takhle na jedné straně, to ani nemusím přecházet. Oni mě sem stejně napadají vždycky další a další. Kampak, kampak. Jak jste chlapci běželi, co pozo? Co to, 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 co to
Hej, a ty zvuky jsou občas to mendu fakt příšerný. Ty zvuky jsou vám to fakt příšerný, počkejte. Já nevím, proč jsou někde takový pěkný zvuky a někde jsou ty vole úplně takový... A nevím, jak to popsat. Je křicí stroj prostě. A tamhle ještě jsem nechal vědět, že jsem tady někde nechal. 25 furt nic, ty vole. Víte, jak to prostě trvá dlouho? A v 1/7 nebo i v dřívějších verzích bych jsem tady za tuhle tu dobu už měl někde tamhle 90. level. A teďka, ty vole, nemám ještě ani 30. Víte, jak prostě jak to je pomalu. A to je přesně to, o čem jsem mluvil. Lak. Že prostě ty jo. Není to prostě co dřív. Ta 1/8 sice přinesla spoustu nových věcí, ale spoustu věcí taky, dalo by se říct, možná i pokazila. Nejenom, že ta původní přímo 1/8 vanila byla hrozně zabugovaná, ale i tohleto. Naštěstí ty bugy aspoň opravili. Jsem rád. Já už mám plný inventář těch pitomých per, ale přestanu se sbírat. Počkejte, hop, hop. Pery využívám dost často, ale stejně. Stačí se tady stát 5 minut a v podstatě to, co použijete za měsíc, máte dneska využitý. Počkej, přemýšlím, že tady nemám diamanty náhodou, že jsem si to opravil. Tu či spray tu. Jej, ty vole, ty zvuky mě fakt vadí. No, tady dia. Nemám. Třeba tady mám dokonce tak stejku 20 chlebů, ty vole, tady mám věcí. No teďka není to podstatný, hop, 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 potom uklidíme ještě ty enchanty, tady těch 16 pere v tom hotbaru si nechám. Jo, tady jsou enchanty. Ještě jeden level a můžeme si udělat další enchant. A prostě jak to pomalu přibývá, schválně se někdo naklikněte na první enchant, jo, třeba možná dám mi odkaz do popisku, prostě a podívejte se na to, jak to vypadalo tenkrát, jak to, když to bylo na 1/7, jak to vypadá teďka. A sami uvidíte ten rozdíl. Hele, jaká zdráž, kámo. To je nějaká zdráž, počkejte, jestli to není on. Chtěl jsem mít jeho mistatu, že jo, že prostě ten zdrhající bude mrtvý. Chcípni, chcípni. Hoši, hoši. Ale už mám 31. level a pak mám něco půl ukázat, co mě hrozně vždycky bavilo, že tady, když jsem to, jsem ještě neměl gold farmu. Co mě vždycky hrozně bavilo, potom vám to budu ukázat, co si udělám ještě jeden enchant. No stejně už těch chlapizů tady zas moc nemám, z toho někde v těch 50, co jsem měl, že ho? Uděláme si ještě jeden enchantík. Je to, že mám třeba 20. level, hop. Ubere mě to 3. Takže mám 29, ale když chci teda třeba teďka udělat, hop. Tak nemůžu prostě. No, takže jako... Takže... Uklidíme enchant. Šel tady skočit něco v rychlosti. Počkejte, patří vlastně taky sem. Šel tady skočit něco ukázat. Počkejte. To mě vždycky hrozně bavilo sledovat. A bylo to docela pěkný. Bylo to pěkně. A já mám teďka krásných 60 FPS, klidně ukážu. No dobře, teďka to malinko kovisá. 58 mám, měl jsem prostě 60. 61 dokonce teďka. Což je víc, než můžeme hrát natáče, já vám to teďka ukážu. Jen co to bude, jestli to uvidíme teda. Já možná půl malinko dál. Týká se to té farmy. Je. Enderman, jak jsem dostal? Asi bug. Ne, už mi se jde spawnu. Tohle, co se to děje? Proč to nefunguje? Počkejte, to je nějaký problém, to je nějaký problém. Buď to se nespawnuje tolik, nebo nevím. Ale to je nějaký problém. Co bych se na to vás napojil, se bojím, že mě tady schodí. Počkejte, já se zkusím takhle malinko slyšný, víš? A mě neschodí, ale zkusím se na ně podívat. Robe, čumím na tebe. Musíme malinko povylíst. Nechci, aby mě schodil. To je tady dost reálný riziko. Nic. Tyhle, co s tím je? Vždycky mě totiž bavilo tady takhle. Sledovat prostě jak takhle se nám občas rozsvítí redstone, že se nám spawne enderman šlápne na pršu úplně a schodilo to dolů a potom bylo hezký tady v těch prstencích a také v těch horních částech pozorů, jak prostě ty endermeni tím propadávají. Co vždycky hrozně líbilo, ale nevím, proč to teďka nejde. A přitom jich tady tolik není, vždycky se jich tady prostě, tady může být v podstatě kolik,
kolik chce, protože tam to, že tady ty nahoře to neovlivňuje to spawnování. Tady ty teda dole to nahoře spawnování neovlivňuje, takže tady se jich klidně může být třeba stovka, prostě nahoře se budou chodit spawnovat další a další. Třeba tahle ta osmička to hodně věcí teda pokazila, co musí nechat. Spoustu věcí to spravilo, ale dost těch to taky teda jako... neúplně dělalo dobře. A zase 31. času dělám tak asi poslední enchant a potom jsem si vzpomněl, že ještě tady něco pro vás mám. A to budu muset udělat malinký kat a to bude rychlovka. Takže... to jsem tak chtěl tu knížku, to je... takže... tři lapizy, výborně, zůstane nám tady sudej počet a jednu knížku. No poslední enchant by nám mohl padnout něco dobrýho, co? Hop. Feather Falling 4, dneska už po druhý. Já už ho mám, tyjo, to je napad. A jak je napad, že jsem si sem teda nedal diamanty, tyjo, že jsem myslel, že tady mám diamanty, že jsem si... totiž opravdu tu čist projetu. Jo, dobré. Takže endermeny tady necháme, já tu klidně tu páčku nechám. To není žádný problém. Vrátíme se zpátky do normálního světa a potom ještě uděláme co jsem chtěl udělat. Takže... hej, magi. To nechcete, tuhle tu chvíli, na takovýhle mostíku. Nemusím moc hrát u té farmy moc blízko, počkejte, mám zkusím popojit ještě malinko dál. A jak to hrozně tě ukázat, jo? To vždycky hrozně líbilo. Ne, já už musel tam dělat nic. To vždycky hrozně líbilo, že jsem takhle k tomu přicházel, viděl jsem ten redstone svítí a ten Enderman jde takhle v tom padá, to bylo vždycky hrozně pěkný. A teď se tomu nějak nechce. Tyhle, co s tím je? Já se zkusím prostě... zadějit, co to půjde? Ne, už jsem pevně zase moc daleko. Nejsem, dáme se spawnu, já jsem pevně jak nějak... no to nebude ještě půlka. A možná mezi tady tím krajním, jo? Nevím prostě. Je, taky. Ty mám 9 FPS. Proč? Teď si tady nemám v podstatě co načítat. Jaj. Ty to hrozně laguje teďka, já mám 5 FPS, tak jako. Proč se to tak laguje? Můžete mi to někdo říct. Hej, ty vole, to mě nebaví. No dobré, už se to teda trošku spravilo, no i když teda... nemoc. Víte co, já se teďka půjdu ještě hrát Endermeny. Já se tam to nechám na příští... tam to nechám na příští díl a půjdu se teďka ještě malinko hrát Endermenama. Co mi na to? Slyšíte ty hudbu? Ani pro jistotu přestala hrát úplně. Ne, teď prostě přestává pro jistotu hrát úplně. Jo, to je tady vlastně z minulého dílu, tady to. Zakarius mě psal, že taky neví, co tady ten track teda dělal. Pamatuju, to byl nějak ten 116. 117. díl, jsme tady byli. Říkali jsme v podstatě jedno kampu, tady to je ta původní. To poznám, že tady jsou ty schody. Tady tohleto. Jo, ještě mě psal, si to vajíčko vezmu pistem. Takže já nevím. Buk. A tady je. Jasně, to jsou takový matoucí efekty. Jo, ty efekty byly tam, ale vajíčko se odportovalo sami. Víte co, já jdu malinko teďka provokovat Endermany. To ti hrozně baví. Pojď sem, trouba. Taky. Ha? Kdy pak je? A tady je. Pojď sem. To mě to těsně laguje, ale. Hej, já nemůžu vůbec hitnout. Já mám 4 FPSka. Proč? Tak můžu mít Fendu 4 FPS, můžete mi to někdo vysvětlit? Kde? Tady je. Ahoj. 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 Chcípneš. Chcípneš. Je, tam ne. To znám ho, protože už je pak je. Blbec, blbec. Proč jsem dostal XP? Tak to ne, tak to není. To do nich jdu s sekirkou, počkejte. Aha, tady je perla. No, ale perla je mi napad jako. Já jsem chtěl XPčka hlavně. Dobře, pojď sem.
Já můžu takhle stát, protože on se bude furt portovat přede mě. Jo. Sem. Děkuji. Sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Cípni. Nějak hodně vydrženě přijde. Čum. Tady už si ty klidně ty zvuky zapnu, že tady jich pro mě není tolik. Tam u té farmy to bylo horší. No, jsem přesně, dáme se to na 20. 20 říkám. Ach, pojďte už. Dejme se. Třeba nechci riskovat smrt. Smrt je nemi, já. A pravo, kliknu se ani pravýma. Máme. Metku. Strč růžky. Hudba. Divná hudba. Neser. Chcípneš, chcípneš, chcípneš. Teďka kdo? Teďka bude šla na řadu ty. Šup. Chcípneš. Blbe, chcípneš, chcípneš. Chcípneš. Počkejte, toho si vychutnám, hop. Aha. Kde? Ne, nepodělal jsem se tam. Kde je ten trotl? Aha, tady je. Já jsem si říkal, tyhle, kde je. Chcípneš, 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 chcípneš. Ani se nestačil port, no, pojď sem. Tady si taky vychutnám, hop. A ten si mě ani nehypnul. Idiot, idiot, idiot. Cikánek, chcípneš, chcípneš. Děkuji. Hop. Ty to mě baví. Taky dobrá XP farma tady to. Problém je, že musíte běhat. Tam je máte hezky. Tam je máte hezky u sebe. Tady je problém, že za nima musíte běhat. Hop. Hořky do hlavy, headshot. Headshot se kirkou, nechtěl bych. Přičeho z diamantů, která má 6 attack damage. Kolik má ten meč? 13,25, no. Máme přinést za kirk, hahaha. Má jsem se na něj podíval, ale nestačilo. Ano, přejete si. Vy jste takový černý. A mě hlídat tu chestplate, ty vole, aby mě neodešla po svých 163 až za chvilku. Ty vole, to bylo za zvuk. 163 mě, 160, ty vole, mě ubral 3 na ty durability. No, počkejte. To prdele, ne dva, ne dva, ne dva, ne dva. Zabít jednoho. Jeden. Sorry kámo, ty druhý, ty jsi byl neplánovaný, chtěl jsem zabít jenom toho jednoho a ty se tam připletl. No letí, hnedka jsem zpátky. Takže, stopky. Tak jo, jsem zpátky, mám se segra, přišel je skoro, já koukám, že tady to je zrovna takový zajímavý moment, jak se mě tady buguje. Takže. A sem, pojď. Dobré. Ještě dáme toho a... pojďme opravit a... moje konec, protože však. Tady ten díl jsem neplánoval, že bude nějaký dlouhý a máme nahráno už teďka něco kolem třeba 20 minut, takže je jedno teďka kterou. Půjdeme starou nebo novou? Kterou jsem šel minule? Jsem šel tou novou, co? Že teďka půjdeme s tou starší. A možná dáme ještě 30. Let. Já chci riskovat tu čist, pojď tu. To jsem slovo. Stane. To mě taky hrozně vždycky baví. Tak jsem se ani podíval skočit do toho, když teďka jsem to málem nestih. Nepotnu se za mnou, že ne? Tak by stejně nepřežil. A koukám, že mám dokonce štěstí, že je den a někdo mi tam ještě psal. A když už mám hotovou tu poušen místnost. Tak ať sundám tohle, takže hotovo. Teď to můžu poušen místnost prohlásit za hotovo. Ještě za to budu muset doplnit ty suroviny, ale pouze v podstatě toho projektu samotného netýká. To už se týká jenom vybavení. A jinak samotný projekt, potion místnosti máme hotový, takže to je výhoda. No. Máme další enchanty, trošku jsme si zablbili i Fendu na ostrově, takže... A zajímá mě, proč mám 20 FPS, ale lepší 20 než 5. Co jsem měl tam. Takže počká, dřevo je v prostřední, jo. Takže...
Vyklidíme cedulku, těch 12 per asi. Přeším se s nima. Jak jsem vám vyportoval těch 16 a přezbrojit si na 12, nebo... Asi těch 12 uklidím do Ender chesty. Já se uklidím do Ender chesty. Počká, já jsem ještě vlastně chtěl ty diamanty a opravit si tu čispe, tu ještě nevím, jestli mám to ty XPčka vidělo se. Já nevím, jestli se ještě tak nafarmil do core farmy. Za kamerou. Tak bych si všechno udělal za kamerou, ale ještě. A chci tady zkusit, třeba mě to, třeba to video ty XPčka. Přece já mám 29. level, to by mohlo být. Já myslím, že to je upravený celý. A tady moc diamantů to já nemám. Počkejte, já mám vlastně možná tady to všechno, ne? No jo. No jo. Hop, tak nevím, proč tady je tohleto, ale to je jedno. Já zkusím to hodit na dva diamanty. Teoreticky by to možná mohlo i stačit. Hop, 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 tak já teďka si nepamatuju, kde mám kovadlinu, mám pocit, že doma ji nemám. Nebo nevím, jestli tam mám, vím, že jsem ji tenkrát rozbil, ale teďka nevím, jestli jsem si ji tam dával novou, nebo ne. Tady někdo psal, to vyplním přítelýma slabama jako tady. Někdy klidně uděláme. Ten strop ty dva bloky, takže na šířko, že uvidíme. Někdy to klidně uděláme, ale dneska už ne. Dneska nechci nic stavět, jelikož je ten safe a já teďka tu kovadlinu, tady už nemám. Já už ji tady nemám, že přemýšlím, kde je teďka nejbližší kovadlina od tu Fendu. Že jich měl jenom jedinou kovadlinu Fendu. Já nechci zpátky do Endu, ty vodě. Co on tam tady kavilas? Jsem ještě pojád sem. A jen to buguje těm, kvůli těm krávám a to už jsem si zvyknul, už tady jsou nějakou chvíli. 4 železa, jsem to vlastně minulý vyklízel, bylo tam asi, bylo tam nějak přes 2 staky. Nějak 2 staky a 10 možná. Jsem tady za kameru vyklidil, takže. Tam, no nic, tak já ještě skočím do endu v rychlosti. No a tady to bude být kolem 30 minut, a nebude to hodinový jako ten minulý. Ještě dojíst. A teď teprve. Já řekněte, že já jsem musel vážně do endu, ty vole, jo. Na druhou stranu, pochopil jsem. Shit, lagy. Takže. Hop, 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 hop. Takže uvidíme, jak to bude vypadat, no. Ach jo, ty já zami... A myslel jsem sám tu povadlinu dával na vod, když jsem tam to rozbil, jako věděl jsem, že jsem ještě tam ta první rozbil, ale myslel jsem, že jsem se tam dával na vod. To, že jsem se tam nedal vůbec nic, co mě nenapadlo. A teďka doufám, že ten Enderman, který jsem předtím našel, neschodí. A nemusel být, co? Teď to bude běh o život. A hrozně tady skáčuje PSK 50, tak chvilku jen to skočí na 5. Schválně nějaký může se dojet, tam nějaký endermení, který teďka budou padat. Asi to vypadá to, co? Je nějaký... Jo, teďka tam propad, vidíte? Padaj. To mě, že jste neviděli ten redstone. A vy teďka tady padá, vidíte to? Teda ale má to... Víte? Padá. Další padaj. Ah. Takže jste aspoň viděli, jak to vypadá, když takhle propadávají těma prstencema, ale... Říká jsem tady teďka kvůli něčeho úplně jinýmu, takže hop. To jako vypadá hustě. Aha, já se takhle nemůžu podívat vlastně. No nic tak takhle. Tak, jsme tu. A jak to schválně zkusíme. Snad mi to bude stačit. Škrst. Chceš si lepší hudbu a vyhodím si chestplate, no dobrý. Jo a... Ať to můžeme hezky poslouchat. 1, 8, 9. A budu to mi skoro opravený. To si to vždycky mohl vzít 3 a měl bych to úplně, ale to je jedno. Na to už teďka kašu. Pěkná hudba, slyšíte? A stalo mi to 9 levů, což je pohoda.
Takže zdrháme ještě našli máme teďka nějakého Endermana. Střeláme tento, pod ním by bylo dobrý to podkopat. To mohla být sranda. A už je to nepříjemný. Jak je to nepříjemný, ale už na to kašlu. Kurňa je tady to. Takže teďka jsme šli starou bránou, takže teďka projdeme zase novou a... A je to vajíčko, si nechám, někdo mě tak... Myslím, že to bylo taky zakáru, že mi tam třeba to vezmu pistem, ale... Pistem jsem si už zase nevzal. Aha. Tady to je možná ten nedrůmek, který tam na mě byl naštvaný. Počkej, tak toho si ještě dáme. To byl možná totiž on, že jo. Že to byl ty, který mě tady teďka pronásledoval. Takže, no, nešetá tady to v rychlosti. A 16 stačí a jdeme novou bránu. To jíst. Plníme tu půlku HPčka. Hop. Volně a Enderman. Nějaký kandidát na naštvání. Zrovna žádný poblíž, ne? Tak. Dva dokonce. Papa. Zbavím, chlapci. Vyspíme, ukončíme 30 minut, něco zhruba 31, teďka před celkou na stopkách, takže... No, ne, ok, dobré. Já jsem říkal, jak lidi do té Ender chesty, ho. Ty rádi mě skáčou dobře, FPS 30, 3. 31, 10. Znáš vždycky, že tak jdu mezi těma dimenzima, že mi takhle skáču PSK. Já na tom to nejhorší. Proto to dělám docela nerad tak na videu. Tady se možná mohu dát dřevo, co? No nic, tak to je jedno, hop. Shit! Mám aspoň něco. Ale jsem to bugnutej. Ale aspoň něco, já jsem se aspoň zachytil v tom prostředí, já jsem říkal, že tam ty dva stromy skácí, jak mě vyrostou. Jsou tam už pěkně dlouho, ještě jsem to neudělal. Ale třeba v příštím díle se na to vzpomenu, snad. No nic, jak já to tam prvně však ukončím, děkuju vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, hraje nám tady teďka nakonec pěkná hudba, že já se vám tam prvně však rozloučím, děkuju vám za shrnutí, doufám, že se vám tady ten 120. díl líbil, dneska jsme to dali další, teda v pořadí už třetí enchant díl, ale myslím si, že to nebylo na škodu zase po delší době a dnes máme teda pane všech rozloučit, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám bude líbit můj save, který teda ještě jednou opakuji, máte v popisku videa a třeba se tady na něm i zahrajete a zase někdy, ahoj.